Ahojte lidičky, dneska vlastně vám budu dávat různé písničky z piana a za 100 lajků vám ukážu, jaký jsou ty noty. Je to teda krátký, takže jo. Dobrý. Jsem jenom něco dělala. Takže. Ještě vám to zahraju jednou. To byly, počkat, já jsem udělala chybu trošku, že jsem to udělala rychle po sobě, tak vám to ještě udělám pomalec. No dobrý. Další, pro vás mám další noty. Takže jo. Ale to jsem slyšela i já tohle. To byly další noty a jdeme na další, což budou poslední. Nebo ještě nějaký můžu vymyslet, že bych to sestříhala a vymyslela myslím. To byly další noty. No, ještě vám to zahraju jednou, počkejte. Ne, co už to mám. Takže jo. Chcete něco nechce říct, sdělit? Dělali jste nechce modřinu? Můžu? Kdo to byl? Drž hubu? Já to slyšela taky, no. Chcete se to? Chce se mnou nebavit? Nechcete se se mnou bavit? Já vím, nikdo na to tady šáhne. Já nechci, tady nikdo nešlepne nohu, ale tady to někdo agresivní. To byly další noty, tak doufám, že se vám líbily. A jdu vymyslet další, mezi tím, co to sestříhám. Pane bože, vám to pustím rovnou. A dávejte lajky, abych vám mohla ukázat ty noty. A vymyslela jsem ji já, 2 jsem našla z YouTube a 3 jsem vymyslela, takže jo. Mám pro vás další muziku, takže jo. Poslouchejte, možná se budu i opravit. A to byla další muzika. Počkat, co? Teď nevím, jestli to byla já nebo ne. No a jestli dáte nakonec 10 lajků, pochybuji, že byste dali 100, tak vám ukážu všechny ty noty. A bylo dneska 1, 2, 3, 4 hudby dneska byly, takže jo. Ještě si na další videjko a ahoj!